Rozpočet si myslím je velice dobrý. Podstata je, že znižujeme deficit, stabilizujeme dluh a tím pádem patříme s rozpočtem mezi nejlepší země v Evropské unii a důležité je, že zároveň plánujeme větší výběr daní a s těmi daněmi se dělíme. To znamená, že díky lepšímu výběru daní příští rok dostanou obce navíc v rámci rozpočtového určení daní a taky díky snížení DPH u EET dostanou podnikatelé v restauracích, hotelích, ubytování, stravování o 2,4 miliardy DPH navíc. Zároveň je velice důležité, že navyšujeme investice. Stále platí to, co jsem řekl na začátek, že nebude žádná investice od mého nástupu do funkce, která by neměla peníze. To znamená, že navyšujeme investice o 25 miliard v porovnání s tímto rokem a investujeme nejenom do dopravní infrastruktury, ale i samozřejmě do rozšíření kapacit škol, na obnovu kulturních památek, do domovů důchodců a dalších. Navyšujeme samozřejmě i důchody, navyšujeme platy zaměstnanců, takže si myslím, že ten rozpočet je prorůstový, je pozitivní a myslím si, že není potřeba skutečně mu něco vyčítat.